Jak zkrotit drakordeon. Údolím se jako průvan ve vybydleném domě proháněl ledový zimní vítr. Fičel, štípal do tváří a nebylo se před ním kam schovat, ať se 3 dobrodruzi, zachumlaní do těžkých vlněných plášťů, snažili sebe víc. Když se cesta konečně stočila a začala úžlabinou klesat k poblikávajícím světélkům vesnice, pobídli své poníky k ještě většímu spěchu. Před maličkým, ale útulně vyhlížejícím hostincem sesedli a podívali se na sebe. Tak, jsme tady, pronesl zlověstně nejvyšší z nich a druzí 2 jen mlčky přikývli. Místní by se málem dali spočítat na prstech jedné ruky a tak cestovatelé okamžitě vzbudili pozornost. Ani hostinský nechtěl zůstat stranou, postavil před ně 3 pořádné korbele, přisedl si a vyčkávavě si je prohlížel. Když už se ticho zdálo nesnesitelné, neudržel se. Tak co pak vás sem přivádí? Vždyť tady končí všechny stezky. Cizinci se po sobě znovu podívali a pak jejich zraky bezděčně zabloudili k oknu, za kterým bylo spíš tušit než vidět zdvíhající se úpatí vysokého skaliska. Hostinský jejich letmý pohled postřehl a zbledl. Snad nejdete. Neodporovali mu. Nestálo to za vysvětlování. Přesto, jak se dalo čekat, se těch pár místních štamgastů začalo v zápětí překřikovat s děsivými historkami. Nikdo se odtamtud ještě nevrátil, vzdychal nevěřícně jeden. Žije tam netvor, ukazoval kamsi do dálky druhý a poulil u toho oči tak, jako by sám chtěl pouštět hrůzu. Funí a hučí, vřískáš, už je zaléhají, doplňoval ho snaživě třetí. A co aká zubisky? Nechal si hostinský poslední slovo. Ale nebylo to nic platné. Ti tvrdohlavci si svou opovážlivost nedali rozmluvit. Vyrazili teprve po pořádné snídani. Vichr ustal a mezi větvičkami a listím se najednou každé přešlápnutí poníka rozléhalo s hlasitým zapraštěním. Jak stoupali výš a výš, les utichal, ptáci přestávali zpívat a veškeré zvuky začalo postupně přehlušovat sílící hučení. Hluboké a dunivé. Zakrátko spatřili, odkud vychází. Z klenutého ústí temné jeskyně, zející v šedivé skále. V tom jeden z jejich poníků nahlas znepokojeně zafrkal a zvuk umlkl, jako když utne. Krve by se v nich v tu chvíli nedořezal. Nakrátko zapochybovali. Šramot, chřestění kamenů, škrábání čehosi velikého o skalní stěnu. A najednou před nimi stojí sám ohromný, zlopověstný a zároveň velkolepý drakordeon. Upřeně si je prohlíží. První dobrodruh už ale sebral kuráž a vytahuje z odrbané brašny 2 složitě tvarované klíče. Drakordeon se vzepne na zadní a disharmonicky zaduní svými 120 basy. Na to druhý dobrodruh odváže z poníka stočené 5pramenné lano a začne jej pomalu odvíjet. Drakordeon zadupe a zakvílí svým vysokánským tremolem. Nakonec třetí dobrodruh
zhodí ze zad zaplátovaný pytel a vysype z něj na jednu hromadu změť osmin a čtvrtek, legáta a stakáta a k tomu hrstku ligatur. Drakordeon zakoulí očima a zaklape blízkavými černobílými zuby. Ale nedá mu to. Ke vší své děsivosti je totiž také strašně zvědavý. A tak pomalu protáhne svoje varhanovité tělo a sune se blíž ven z jeskyně. Najednou už tak zle nevypadá. Dobrodruhy to povzbudí, aby přistoupili až k němu. Jeden z nich začne prospěvovat veselou melodii a zdá se, že Drakordeonu se to líbí. Lehne si a spokojeně zafuní. Očichá a schroupe pár pomlk a zakrátko si nechá bez odporu na krk uvázat osnovu i sklíči. Pak už stačí jen vlídně ho poplácat a sám následuje pomalu kráčející poníky dolů ze svahu. Inu, s Drakordeonem se to musí umět.